Ty už bude modrý oči. Ty, a jo, úplně. A hnědý oči. Dobrý, já si tím, že budu modrý a ty máš hnědý. Ne. Takže ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. A dnešní video bude, jak mě moje kamarádka Lucka líčí. Těší mě, už mě znáte. Takže tohle je moje sestřenka Tituš. Ahoj. A konečně jsme se rozhodli. Počkej, ještě jednou jsem ho stručný. Ahoj, ahoj, ahoj. Takže tohle je moje sestřenka Tituš. Ahoj. Konečně jsme se spolu dokopali natočit video. No a dneska teda natočíme takový jako video, který jste tady jakože viděli, ale akorát to bylo podání Toma. A chceme to dělat v dámském provedení. A budu teda Tituš líčit poslepu. Mě to totiž hrozně bavilo, byla to sranda. Mě to taky bude bavit určitě, bez sranda. Možná bude jít bez očí, bez obočí, bez zubů, ale... Myslím, že to bude sranda. Jo! Takže... Debil, to vybrat nemůžu, jako. Počkej, ještě takhle. Takže mám tady připravené nějaký líčení, mám tady škrabošku a mám tady tušku. Takže jdeme na tušku. Jo, ty jsi dobrý. Aj, aj. Co chceš? Já nevím. Hlídej, jestli jsme v záběru, protože jsme já budu... v záběru. Budu všude. To je on, že jo, ten od elfu. Ukáž. Takový ten s bílým. Jo. Pro elfa. A chci. Já si najdu make-up, já si ho najdu. Mám ho. Vlastně, jak natočit. Tak. Já ti to položím asi, co? Tak jo. Počkej, to bylo sešky, to si takhle zvedni a to vidí. Můžeš se natočit aj trochu na mě. Jo, já tě ti teďka přikladám dobře. Já necítit ještě, teď se takhle houčky, já nevím, kde jsem. Já jsem to měla úplně na zubech. Ježiši Kriste, to je hrozné, to je tak strašně vzdušný, že já vůbec nevím, že s tím něco dělám. Děláš, neboj. Mám tam ještě něco? No, trošku jo. No, pořádně. Ty máš nějakou úchylku, já to můj pulsu. Ale jo, já nevím, kde jsi. Že já furt melu. Je to hezky rozetřený. Jo, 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 určitě, určitě. Jo, to je stippling brush, pardon. To je, což je se to? Stippling brush. To je jako na tečkování. Ano. Zandej ho zpátky. Teď chci... pudr. Oh, yeah. Ne, to je brce. Já jsem se ale řekla, že mě nepudruješ brce. Ale taky by to... Jo. Jinak je to pudr od Rimmel Stay Matte. To je od jaký značky ten šedec? Tamto... Víš co? No nevím jako. Já to i taky ne, já si nevím vzpomínat to. Tak. Hakuro. Hakuro, ježiš, má se podstěna Hakuro. Ježiš Kriste. Určitě to dávám, tam kam to patří. No já se taky myslím. Víte?
už mám jednu barvu. Nepotřebuju další. Je to hodně vidět. Já nevím, mně přijde teda, že docela jo, jako možná byl by vidět na tom foťáku. Ale jsme v záběru, to je důležité. Jdu dělat obočí. No to se fakt, jako to jsem osobně fakt zvědavá, co tam vytvoříš, jako. Tak, prvně učešu. Kdo ví, co učešu? To se kvůli učesala. Já nevím, co češu. Jako česala jsi to trochu, no. Kdyby jsi náhodou chtěla být kreativní a něco tam vytvořit jinýho, než na obočí. Ježišmarja. Oči. Paletka. Máš tady linky. Jo. Jako na... Kde to je? Na moje oči je linky docela jako těžký. To budou černé stíny z toho. No, jako fakt. Moc se s těma stínama nemáš, protože na mě to nemá moc smysl, se nimi to moc nebude vidět. Ale tak ty to zvládneš dát až k obočí, myslím. To co to je? To je štětec. Ale okej. Co to je za štětec? To je blendící. Fialový. Jo, od Essence. Jo, dobrý. Jak ona to ví? Nevím, já jenom nějaký našla. Kterou jsem si děláš? Takovou tmavě šedou. Já nevím. Tmavě šedou ne. Já nevím, něco těsně, jsem nabrala. Těsně vedle. Já, no. No, můžeš. Tak do záhybu. Přesně takhle se to nabrala. Přesně tam je záhyb. Nějaký záhyb to bude. Ježiško, to dáváš. Teď možná naberu tu stejnou, nebo taky ne. Ukaž. No, šup. Někam se píchla, já nevím. Právě tam to, co jsi říkala předtím. Co jsi dělal z mě prdel? Ty máš tu boku. Vypípneš to, jo? No tak to vážně. To jako fakt si myslíš, že to mám oko. To nebylo oko. Ne, to bylo jako nad obočím, víš vás? A jen proč jsem si myslela, tak máš oči. Tam. A jen počkej, to mám oči. Já mám tak krátký řasy, že si ho spletla, že si je spletla s mým obočím. Tak dál. Už, ještě mi tam něco pak... Dobře, pořádně, dvě barvičky hezky, možná, když se teda to povede. Ještě to rozblendím. Rozblendit to ještě. Mi dám nějakou třeba ještě tmavší. No přesně, to by se strefila, no. Jo. Já nevím, co to ještě teď. Dělám takové kočičí. Jo, kočičí, jo, koně. To je tvrdý úplně, to ještě. Já nevím. Tak tohle je hodně dobrý, jako. Ty jo, tak ale takhle se budu malovat každý den, to je prostě pecka. Tak, druhý. Mám ho tam. Tam ho mám, jo, přesně, dobrý. Mm-hmm. Zatím jsi na boku, jo, zatím. Já ti dělám kočičí oči. Mm-hmm. Tak to jsem ráda. Velký dovečka. Já jsem velmi pěkná. Toto mám napatlaný, bych byl clown trochu. Okay. To vždycky tak teče, jako z každý strany. Co hledáš? Já se bojím, že hledáš linky. No tak to bylo ty... Já to teda podám. Ježiši, když se tam myslíš, jako mám malovat tenkou linku? Dobře. Je to sundaný to víčko. Je to sundaný. Já se bojím. Já to neumím na někoho namalovat ani jako když vidím, jo? Tak dobře, jedu. Otoč se na mě. Jsou
Tohle to nejde. Já se bojím, se na tebe pak podívat. No tak to se boj, děvenko, to se boj. Já jsem ti ještě nedá tvářenku a rozjasňovač. Počkej, mám tam asi vlasy. Ať mi teda, mi to neto, dobrý. To vážně, myslíš jako doopravdy? Abych jít rovnou do armády. Nemám tam místo na tvářenku. Já toto. No to vidíš. Já nevím. Můžu ti to prosím podat? Ne. Takový. Už to je bylo ne. Světlofijalkovej. Ne? Není. A tak to je taky zkosený, to nevadí. No, jo, je pravda. Fukneš to. Počkej, jdem, jak se mám počít. Jdu na tvář. Počkej, já se ještě navodím ty vlasy. Až tak nespecifický obličej. Je, díky. Ty jsi hodná. Ty dokážeš potěšit, mi takový komplimenty mi dlouho nikdo nesložil. Tak co, udělá s tím obočí tentokrát? Radši zavři oči, ale to je nebezpečné. No já zavřu oči, to se neboj. Tak už zavírám. Můžeš. No, já to říkám, že tam asi na obočí. To je fakt obočí? No trošku jo. Na tom specifickým obličeji. No, ty jsi hodně, ty jsi na řasách, není možný. To by ti to dokonce povedlo. Dostat se na řasy. Tak to je dobrý. Pěkný. Jo, tak asi jsem takový pocit, jako když se probudíte po dvou dnech s jednou řasenkou nanešenou. Jo, předtím. A pojďím. Já mám pocit, že mám celý černý ruce od všeho. Ještě mi nesedala rozjasňovač. Jo. No ale jako myslím, že to už asi je jedno. Kde to je? Bezkompleční. Takový ten vějíř chci. Jo, tady. Jediné, co jsme ještě nepoužili, je rtěnka. A je to pořádně tmavý odstín, budu vypadat fakt hezky. Je trochu venku, já to musím zlomit. Jo, je. Tak akorát, jo? Mhm, je to už trochu možná zatáhnu. No, tak to asi bude stačit, tady to nemáš teda. Tady. Hele, můžeš ještě říct komentář, jo? Tak hele, ještě co mě se trefovala do pusy dobře, tak schválně čím se trefí teďkom, jako. Teda spíš kam. Dobrý, tak si jsem skanila. Tak, hele, počkej. Ještě já to ukážu na kamerku, ať to všichni vidějí. Ty vole, to je fakt, to vypadá fakt nechutně jako ta pusa. Jako, myslím, že je docela kvalitní líčení. Mám to i na zubech. Ježiši! To tam nejde! Ne, já jsem to zmazala teď. Ale můžeš jít na nějakou kosmetickou soutěž, protože to obočí, to je prostě strašně přirozený díky tvému líčení, trošku sklopím oči. Jako nedokážu to popsat, protože se nevidím. No. Tak, mám se podívat. No, můžeš. Já se ještě otočím. Já si musím první rozkoukat, já. Tak, Luka. Ah!
Vondráček, hráč amerického fotbalu. No právě říkám, už do armády rovnou. No jako kamufláž obočí, obočí jako docela kvalitka. To je, jsi mi tam chtěl dělat znamínku krásy, nebo co? To byl asi první pokus o linku. Pak jsem zjistila, že jsem se netrefila. Ale znamínko krásy dobrý. Aspoň něco je krásný na mě. Takže tohle je teda můj výtvor. Já myslím, že jsme se pobavili, zasmáli jsme se, že jo? Jo. Hlavně jsem zjistila, že vůbec nedokážeš poznat, co je pusa, co je oko, co je obočí. Já nevím, já to nepoznám. To asi jak se špatný hmat. Orientace v obličeji naprosto jako nulová. Kdybych tě měla oznámkovat, dostaneš pětku. Pětičko s podařenou. Pětičko. Jo. Takže? Tohle bylo teda celý video, já doufám, že se vám líbilo. My jsme se teda pobavili, tak snad i vy. Myslím, že výsledek mluví za vše. Můžu jít na kosmetičku. Jo, dneska bude další kosmetička. Běžte k ní, určitě se to vyplatí. Takže tohle teda celý video, mějte se krásně a zase třeba u nějakého dalšího videa s Dituš. Napište si. Tak jo, zatím. Ahoj. Ahoj.